Čus lidi, vítám vás u dalšího videa a jak vidíte za mnou se tady na most. Tak já už jsem tady, se tady koukám. Jsem měl nějaký problémy s tím stupenkou, ale nakonec jsem si teda musel koupit, že jsem jich časově lomete. Tady podívám, ale jsem tady. Dámy a pánové, exibiční tým Můžla. Chlapi, děkujeme, bylo to nádherný. Takhle, pozval bych si vás nejradši v exibu na naší pání dřeva, koukal, to funguje výborně. My jsme se tady sbírali s kolegama ty desky a říkali jsme si, to není možný, to je nějaký fejkový. Nepatřáte, došáhnete, to je fakt pevný dřevo. A ještě jsme si říkali, hodně u toho používáte zvukový projekt. Je to důležitý pro ten sport, je to součást toho? Je to důležitý, tomu výkřiku se říká kihat korejsky a dodává to energii, má to úplně jinou šálu po tomto vystoupení, takže to je strašně důležitý. A i pro ty diváky je to o tom, když už se začali a jenom mávali, tak tohle je trošku zajímavější. Patří to k tomu. Koukali dneska do včera na tej kodu na Olympiádě, tak tam se tolik kvůli křičí, některé závodnice, jo, teda. No, dřív to bylo, před 30 lety, ten starý styl, tak tam se hodně křičel, byl taky jako tvrdý, opravdu full contact. Teď, jak tam přišla elektronika na Olympiádě, tak to trošičku změkčilo, ale teď už to už tady taky nevyský. Tak tady mají olympijské oblečení, si můžete koupit. Uvidíme, no. Tam je elektronická hrsta, tam jsou senzory, a když pohnete na to vestu nebo na helmu, ty senzory se spojí, tam se spojí do výkonu. To bylo teď pomocný, tady máme nějakou vesnovečku. Tady si tady to VIP asi. No a tady jsou další olympijské disciplíny. Jo, fotokoutek, můžu začít vyfotit. Ti zelenýmu plátnu, o němu tam něco uděláme.
A říkám, je to hlavně pro děcka. Turistický centrum. Když si koupil nějaký a tady se čekal, že někde bude ta Eiffelovka. Já si dohle na pár věc. Tady veliký, no. Tady já jsem si ještě něco. Máme střelbu z lupu tamhle. Golfový simulátor. Bážovej volejbal. A basket. Až půl na začátku, běž úplně na začátek. A tvým úkolem bude změnit stranu, se vybil to hřiště, až na druhou stranu musíš jít přes ty překážky. Tady docela a až nakonec, jenom takhle ta novinka, těch překážek. Jinak obavu, jak ti bude používat techniky, to je právě kouzelný v tom speedrunu. Vy máte jedno místo, kde začínáte, jedno místo, kde končíte. A jaký techniky bude dělat, to je na vás. Tři, dva, jedna, jeden!
Zastavím, abych se tam vyfotil. Takhle to mají vymyšlený, aby se tam dalo procházet. Hezky dáme, pozadu.
A to vypadá jako box, tak do toho bych nešel. Abyste ještě viděli, jak je to dobře vidět, tak tady je ta Eiffelovka mostecká, jak byla udělána na tom 3D tisku, takže je značně zmenšená, protože to klasicky nevypadá vůbec špatně. Bohužel se tu zblízka moc dostat nedá, protože to je celý zalibujovaný, takže aspoň takhle. Soutěž, že ve vodě máte části Eiffelovky a musíte se to tady tou tyčkou pokusit složit. Padá to zajímavě.
takhle kolem toho. Kolem tam funguje. Nastává chvíle, kterou jsem avizoval, to znamená naše tradiční povídání tady na pódiu. A tentokrát nám zpasíme, že ten festival zavítal svobodný excelenc, který si to pomůže a Jakub Tomeček. Tak já už akce domů. Celkově se mi tady líbilo, i když jsem teda nesoutěžil, ale užil jsem si to. Takže to je tady z té akce všechno. Tady z toho olympijského festivalu u nás v Mostě. Za mnou vidíte tu zmenšenou vrcholovku. Takže pokud se vám video líbilo, budu já. Dejte mi odběr a zvoneček, aspoň nepřijete o takové podobné akce anebo jiný videa. Dejte mi like, vám to nic neudělá, mě to zase obrovský pomůže se zlepšovat a dávat sem kvalitní obsah pro ten kanál. A hlavně budu vědět, že o tyhle videa máte zájem. Tak čus, u dalšího videa, váš Johnny.